Cestující tramvajemi 4 a 5 už nebudou vystupovat na Konečné v Holině, ale nově až na Slivenci, kam teď vede tramvajová linka. První cestující vozy svezli v pátek 13. po 14. hodině. Stavba trvala 36 týdnů a je to vlastně 415 poctivých metrů nové tratě zakončené smyčkou. To znamená, díky tomu bude možné tady ukončit provoz těch obousměrných tramvají. I když to tady na Slivenci stále ještě pořád vypadá tak trochu jako na staveništi, 4 se odtud dostanete na Kubánské náměstí a 5 na Žilivského. Spojení do centra pro všechny bude rychlejší, pohodlnější a samozřejmě i tím, jak tady v okolí bude vznikat další výstavba, tak tenhle ten postup my máme daleko raději. Radši stavíme do polí a napomáháme tím vzniku té okolní výstavby, obchodní vybavenosti, školek, než vlastně tím, že ty tramvajové tratě stavíme do stávající zástavby. A prodloužení trati uvítali i v samotné městské části Praha-Slivenec. Jsme velmi rádi, že se to podařilo, protože máme tady už vybudovaný podchod, který se konečně po desítkách let pod ulicí k Barandovu otevřel a je tady vybudován už s předstihem chodník, kterým se tam lidé dostanou. To, co zatím není hotovo, je nějaká slušná přístupová cesta do Holině, tu budeme teď řešit a bohužel není hotovo zatím parkoviště P+R, ale doufám, že časem bude. S ním ale město skutečně počítá, ostatně vzniknout by toho mělo postupně ještě daleko více. Jednak tady budou vysázené nové stromy, ale kromě toho tady je plánováno P+R parkoviště, zhruba 120 nebo 150 míst, které by mělo sloužit pro lidi nejenom ze Středočeského kraje, ale i tady z, řekněme, okolních městských částí a měla by tady být také kolárna. Zastávkou na Slivenci ale budování nových tramvajových tratí a zastávek v Praze rozhodně nekončí. Chystají se na například tramvaje na Dvoreckém mostě, kde se už staví a potrvá to zhruba ještě další 2 a půjde o součást tramvajového okruhu. Dále se chystá trať na horním konci Václavského náměstí, která se aktuálně soutěží, a také prodloužení tramvajové trati na Praze 4 u Pankráce až po obchodní centrum Arkády. A řada dalších projektů je pak v přípravě. Ondřej Švec, Televize Praha.